Prosím, Vaskle. Dobrý den. Párek v rohlíku. Párek v rohlíku. Musíme hygienicky, teď jde po nás hygiena. Takže jeden páreček v rohlíčku. Opsa. Chcete to s kečupem nebo s hořčicí? Hořčicí. Hořčicí, tak to musíte vedle k okýnku, jo? No nekoukejte, tam máte oltář. Karle! Jednou s hořčicí, prosím tě, jo? Další, dobrý den. Tak, nachrá hodok. Ale to než to dělám, zatím si sedněte, tady máte rybářskou židličku. Pane inženýre, anketní otázka pro naši televizi. Chutnají vám párky s rohlíkem a s hořčicí? Já bych potřeboval víc hořčice, tady je jí málo. No. Tady třeba není žádná, jo. Možná, kdybych to takhle... A možná, ještě lepší bych to bylo bez toho igelitu.